Zdravím všechny faninky a fanoušky, já jsem Vojta a vítám vás u tohoto videa. Stejně jako na začátku skoro každého videa v poslední době vás chci upozornit na to, že je v prodeji můj merch s nápisem I want to reach the top. V popisku najdete odkaz, máme tam černou, bílou variantu a ještě varianty mikin a další varianty merche jako Just Hulit je v řešení a nebojte se, bude taky. Teď už se ale samozřejmě budu věnovat tomu, o čem má být dnešní video, a to je samozřejmě další kvíz ze stránky Kopačák. A dneska se společně podíváme na kvíz, který se bude týkat trenérů. Konkrétní název je: víte, na jakých postech hráli trenéři během svých hráčských kariér? Já teda popravdě úplně ne, záleží, jací trenéři a hráči tam budou. Takže nemá smysl asi zdržovat a přesuňme se na stránku Kopačák a pojďme do kvízu. Tradičně zase začnu popisem kvízu. Mnozí trenéři za sebou mají bohaté hráčské kariéry. Ikony fotbalu jako Frank Lampard, Steven Gerrard nebo třeba Zinedine Zidane nejsou výjimkou. Víte ovšem, že třeba i takových José Mourinho či třeba Jürgen Klopp odehráli mnoho zápasů předtím, než se stali velmi uznávanými trenéry? A víte, na jakých postech hrávali? To si můžete vyzkoušet v dnešním kvízu. Ve kvízu se nachází 20 trenérů, u kterých se budete snažit postupně určovat, na kterých postech hrávali. V kvízu se nerozeznává rozdíl mezi postama, například krajní obránce a stoper jsou oba braní jako obránci. To jsem čekal, že tak nějak bude. A uvidíme, kolik dokážeme z těch 20 bodů pozbírat. Takže klikneme na spustit kvíz a máme tady prvního trenéra, Jürgena Kloppa. Tohle si pamatuju, hrával, mám pocit, že za Mohuč. Možná tam i začínal trénovat, nejsem si tím jistý, a byl obránce. Nejvíce zápasů odehrál za německý klub Mainz, což by doufám měla být Mohuč. A připsal si nějakých 300 zápasů. Guardiola, toho určitě spousta z vás bude znát i z FIFA, protože má icon kartičku. A pokud si dobře pamatuju, to by měl být záložník. Mám pocit, že defenzivní záložník a hrával v Barceloně. 382 zápasů za kariéru, to je pěkné. Zinedine Zidane, také bych ho označil jako primárně jako záložníka. Nejvíce odehrál 225 zápasů za Real Madrid evidentně. No je fajn, že tady máme k tomu ještě nějakou tu informaci o tom trenérovi. Na jakém postu hrával José Mourinho? Já vím, že jsem to určitě věděl. Já mám pocit, že hrával buď krajní zálohu, anebo někde v útoku, ale nejsem si tím teda vůbec jistý. Zkusíme útok. A byla to záloha. Já jsem věděl, že to bylo někde vepředu. Škoda, že nám tak rychle zmizí ten popis, že to tak rychle přeskočí, že se to vždycky nestihnu přečíst. Special One strávil největší část hráčské kariéry v portugalském klubu se Simbra. Bych si taky nespomněl, věděl jsem, že hrál jenom v Portugalsku, že myslím skončil a je velmi brzo s kariérou, že to snad bylo v nějakých jeho, nevím, 20 něco, a že byl hodně mladý, když musel ukončit kariéru. Oh, tak to teda fakt nevím, kde Lopetegui. Nebo ono se ještě Lopetegu jenom, teď nevím, tam nevím, jak se to správně čte tady toto jméno. Z nějakého důvodu mám pocit, že to byl brankář, a tak to zkusím, ale to tak asi... Oh, fakt? Chytal za Rayo Vallecano, vidíte? Tak možná jsem to někde zaslechl. No tak tohle je další otázka, kterou snad vím, doufám, že Ole Gunnar Solskjær byl vždycky útočník. Výborně, za Manchester United hrál 366 utkání. Nevím, kolik teda vstřel gólu, ale hlavně vstřel jeden hodně památný. Antonio Conte. Ten mě sedí taky tak do zálohy nebo do obrany. V bráně si myslím, že nebyl. To se dá taky celkem odhadnout. Brankaři mývají celkem takovou jako kolikrát hodně takovou typickou postavu. Jako dlouhý, jako vysoký, teda tím myslím samozřejmě a tak. To určitě to snad nebude. I když samozřejmě i u brankařů jsou výjimky. Já mám pocit, že by mohl být záložník. Je to tak. Nejvíce zápasů odehrál v Juventusu, 296. Oho, Klinsmann, to se musím doznat ke své totální neznalosti tohoto tématu. Tak já tipnu útočník. A tipl jsem si správně, já nevím prostě, jestli si to někde v hlavě jako pamatuju tu informaci. A u Didiera Deschampse mám pocit, že to byl obránce zase. Ale možná nemám pravdu. Dáme obránce. Není to tak, je to záložník. Nejvíce zápasů za Juventus. Ernesto Valverde. Tady bych to taky viděl, buď obrana nebo záloha. Zkusíme obranu. On to byl útočník? To jsem ani nevěděl. Vidíte to. Diego Simeone, podle stylu hry jeho týmu bych to viděl taky na obranu, ale přiznám se, že to také nevím. To je můj všeobecný problém, jestli mě dlouho sledujete, tak víte, že já jsem fotbal začal sledovat, když mi bylo třeba 10, jo, takže do té doby, nebo jako takhle, že jsem prostě měl nějaké svoje favority, někomu jsem fandil a tak, ale že mě vůbec nezajímalo, kdo za ten tým třeba hraje, mě stačilo, že v Chelsea chytá Čech a tak jsem jim fandil, jo, v tu dobu asi tak, jako bych to schrnul, že? Ale Simeone, no, dáme tě do obrany.
Záložník to byl, sakra. Pochettino, to už musí, to by mohlo být dobrá Ance taky. Mě tak sedí nejvíc, no. Ve Spaniolu hrával, tak. To mám pocit, že si nehrával v útoku, to mám takové tušení, nevím. Je to tak. V Mönchengladbachu hrával. Arsene Wenger. Hoho. Hoho. Já mám pocit, že byl záložník. Mám takové tušení. Tak toho si samozřejmě pamatuju jen jako trenéra, takže to je pro mě docela oříšek. A zkusíme záložníka. Tak byl obránce v malém francouzském klubu Mulhouse. Aha, no, tak to jsem ani nemohl vidět. Manuel Pellegrini. Toho bych taky viděl do zálohy já osobně. Taky v obránce. V chilském klubu Universidad de Chile. Aha. Claudio Ranieri. Tady mě to teď tahne zase do obrany. Já teď jsem dal tolikrát záložník, že teďka dám obránce, bude to špatně, že jo? Ne, není. Dobré, tak aspoň někoho. Já prostě u všech těch jmen nevím, proč mám vždycky pocit, jakoby, že někde ten hráč, na jakém postu ten hráč hrával, ale nikdy to nevím jistě prostě. Fakt on hrával zálohu? Já jsem myslel, že hrával v útoku spíš. Tak to jsem teda idiot. Ha! Na jakém postu hrával Laurent Blanc, tak to si pamatuju všichni hráči kvůli FIFA obránce. Že má, jak má kartičku ve FIFA, tak ti každý zná. Carlo Ancelotti. To mě taky sedělo tak do obrany, ale nevím, zkusíme. Ne, je to záležník. Nastoupil nejvíckrát v dresu AS Rima. Poslední otázka. Jako ten Arteta mě teda, jakože to jsem fakt kretén, jako jo. Že si to nepamatuju. Mancini, doufám, že byl taky obránce. Mám pocit. Nebyl útočník? Ježíš, já jsem takový kokot. Ježíši, já jsem si ho spletl s Maldínem, jak se mě to mohlo povést. No, aspoň trochu podobně vypadá to, já jsem takový kretén. Ale že takový. No tak kolik máme správně? To je 1, 2, 3, 4, 5 chyb. Že 11 z 20 jsem měl správně, to je hodně špatné, co lidi tady. A jak vidím, tak ostatní jaký nebyli úplně tak skvostní, že na tom asi možná nejsem tak špatně. Já jsem zase teďka, jak jsem to rychle proklikl, tak nevím, kolik jsem měl procent. Ale tak tohle se mi teda vůbec nepovedlo, to se teda stydím. Ty vole, ten Arteta a teďka toho Mancínyho, já jsem takový kreté. No nic, dámy a pánové, nebudu to tady protahovat. Já doufám, že jste si kvíz užili. Samozřejmě jste ho měli jako vždy v popisku, abyste si ho mohli vyzkoušet rovnou a porovnat si svůj výsledek s mým. A můžete mi ho samozřejmě napsat do komentáře, jak jste dopadli, nebo případně tady na stránce na Kopačáku toto můžete napsat pomocí facebookového komentáře. Budu taky samozřejmě rád, když tohle video ohodnotíte lajkem, pokud se vám líbilo. A velmi by mě potěšilo, kdybyste dali odběr tomuto kanálu, protože tak nějak doufám, že se nám co nejdřív podaří dát těch 100 000 odběratelů. Pokud máte zájem, tak mrkněte do popisku, máte tam odkaz na tady tyto trička, tedy na můj merch. Nevím, co bych vám tady ještě řekl, tak tohle video raději ukončím. A doufám, že se společně uvidíme u nějakého příštího videa.